Andrejová, připraví se Behnová, Kalhovská. Na zápasišti dvě skončilo utkání Veverka Vávra, zvítězil Veverka 10 body. Nastoupí Tadej Filip z Pastorova. Připraví se Citár Marek Sokol Tvrdovnice, Kašpar Ludvík, TL Fotogra Česká Lípa. Na zápasišti 1 skončilo finálové utkání hmotnosti plus 60 kg. Král Koro, zvítězil Král a stává se tak předvodníkem České republiky hmotnosti plus 60 kg. Nastoupí na zápasišti 1 hmotnosti 55 kg Vítr Michal, PC Mariánské Lázně, Beránek Leoš, judoku DDL Kubec nad Cilinou. Připraví se Reicher, Matyáš Praha.